Dobrý den, já vás vítám na dnešním semináři, který pořádá Ekumenická akademie ve spolupráci s Rosa Luxemburg Stiftung a ve spolupráci také s organizací Edukon, která se spolu podílela na přípravě tohoto semináře. Já jsem Tomáš Dožička z Edukonu a také z Ekumenické akademie a budu vás provázet později ještě s Milanem Smržem tou dnešní akcí. My bychom byli rádi, aby to bylo co nejvíce interaktivní, protože smyslem té akce je, abychom si tady vyměnili zkušenosti. Nejde teda o to, aby tady promluvili jenom ti experti nebo ti řečníci, kteří vystoupí tady na tom panelu, protože vlastně většina z nás, nebo takřka skoro všichni, se zabýváme touto problematikou, máme k tomu co říct, takže jde o to, abychom si tady vyměnili zkušenosti a vlastně řekli si, jak si můžeme pomáhat, jak můžeme dále v té oblasti soběstačnosti, decentralizace, policentrizace dále pokračovat. Já bych tedy na začátek, abychom dostali nějaký rámec, to uvedl trochu historicky. Lino Ostrom, což je nositelka Nobelovy ceny za ekonomii, která se zabývá právě správou občin nebo správou těch veřejných statků, za které energii můžeme nepochybně považovat, tak Lino Ostrom poukazuje na to, že vlastně ta dnešní správa věcí veřejných se pohybuje v takových dvou zažitých modelech. Ten jeden je, že to spravuje veřejná správa, stát, zastupitelstvo a tak dále. No? Že je to prostě ve státních rukou nebo v těch rukou té veřejné správy. Ten druhý model, který jako v některých extrémních podobách známe z Čech, je, že se tyto služby budou privatizovat. Že prostě ten privátní subjekt je dostane do správy a bude se o ně starat. Ale Elino Ostrom ve svých studiích, případových studiích, které tady zpracovávala na Indiánské univerzitě, především v tom workshopu in political theory and political analysis, kde zpracovali stovky příkladů z celého světa, tak poukazuje na to, že vlastně existuje ještě třetí model. A to je model, kdy si vlastně občané spravují ty věci sami. A poukazuje na to, že velmi často právě tento model funguje nejlépe. Není mnohdy high-tech, není mnohdy založen na nějaké široké byrokracie, teď myslím pozitivním slova smyslu, ale funguje velmi dobře. Ukazuje to právě na energetických, zavlažovacích systémech, na správě vod, na správě rybářství a tak podobně. A vlastně my si můžeme na té energetice tohleto ukázat. Když se podíváme na poslední modely elektrifikace, teď se tady bavíme o elektrifikaci základní, to znamená tam, kde elektřinu nemají, tak ji tam přivedeme. A podíváme se třeba na modely těch nejúspěšnějších zemí v posledních dvou dekádách, jako je Brazílie, Čína, Ghana nebo Jihoafrická republika, kterým se podařilo dostat přes těch 90% elektrifikovaného území. Tak vidíme, že tam silnou roli hrál stát. To znamená, že stát se rozhodl, že bude vytvářet podmínky pro elektrifikaci, ale v naprosté většině těch případů, včetně Číny, se rozhodl pro policentrální elektrifikaci. To znamená, že rozdělil ta území, rozdělil strategie a ty jednotlivé zprávy dostaly do odpovědnosti tu elektrifikaci. A velmi často se právě tohle podařilo. V Číně, kde byla velká korupce, kde byl velký problém korupce s elektrifikací kolem těch velkých elektrifikačních projektů, dovedeme si to představit, v té obrovské zemi, tak velmi osvědčeným způsobem bylo, že zaměstnanci těch elektrifikačních podniků
byli vtaženi do správy a do rozhodování. Ten druhý extrém, privátní elektrifikace, známe vlastně jenom jeden. Spíše to tady model neelektrifikace, a to je případ Spojených států amerických, kde vlastně až do období velké krize, možná bych mohli zavřít ty okna, otevřeme je zase o přestávce, protože bude lepší. Spojené státy vlastně dlouho pod tlakem soukromých firem nepřistoupily k veřejné elektrifikaci, protože firmy tvrdily, elektřina a energie je prostě zboží jako každé jiné a musí být provozováno na tržním principu, to znamená, stát do toho nemůže intervenovat. To znamená, že ještě v 30. letech nebylo elektrifikováno 70% území Spojených států. Spojené státy z těch rozvinutých zemí byly vlastně na tom skoro nejhůř. Přestože ve filmech vidíme prostě svítící New York a v těch filmech vidíme, jak to prostě tam ta technika funguje, tak na farmách, na venkově prostě elektřina nebyla. No a tím třetím modelem, který se vlastně ukázal nejúspěšnější a jako můžeme být hrdí, když jako jenom na naše předky, tak tím nejúspěšnějším modelem se ukázala vlastně skutečně ten občanský model elektrifikace, jaký se praktikoval z velké části třeba v Československu. Samozřejmě ty subvence na elektrifikaci existovaly už od začátku 20. století v Rakousku-Uhersku. Nicméně ten největší zlom nastal v roce 1919, kdy Československo přijalo zákon, který se jmenoval o státní podpoře při zahájení soustavné elektrifikace. Ten definoval základní energetické normy, standardy, podle kterých se mělo jet, a také ustanovil 25 takzvaných všeužitečných elektrifikačních firem, které byly určeny pokrytí veřejných potřeb. Ten certifikát všeužitečnosti ta firma dostala za určitých podmínek. Všeužitečnost znamenala, že ta firma musela na tom území, které jí bylo svěřeno do správy, dodat energii komukoliv, kdo si řekl. Prostě pokrýt náklady tak, aby to přišlo. A jenom ve velmi výjimečných, oni dostávali také nějaké subvence, a jenom ve velmi výjimečných případech, kdy prokázali, že to je naprosto neefektivní nebo velmi náročné, tak se tomu mohli vyhnout a mohli požádat ještě o speciální dotaci k tomuhle tomu. Zajímavé na tom je, že většina těch všeužitečných firm byly buď to družstva, nebo komunální podniky, a nebo nějaký konglomerát družstev a komunálních podniků. Asi takovým nejznámějším případem bylo dačické družstvo, které v té době bylo jedno z největších družstev na světě, které Dačice jsou poměrně malá obec, dneska opět malá obec, tak Dačice elektrifikovaly 260 obcí s několika desítkami tisíc obyvatel. Naprostá většina těch elektrifikovaných byly družstevníci, bylo to prostě uděláno na družstevním principu. Samozřejmě k tomu vznikly elektrické podniky, které vyráběly nějaké spotřebiče, vznikaly k tomu energetické mlýny, stavily se nové elektrárny a tak dále. Tady se ukázalo, že skutečně ten model té občanské participace fungoval. A Československo ve 30. letech podle německých expertů, kteří psali na toto téma nějaké publikace, patřilo, anebo možná bylo nejelektrifikovanější zemí na téhle planetě. Takže se ukázalo, že ten model té komunitní, komunální, participativní metody je skutečně efektivní. Nakonec právě i ve Spojených státech v době velké krize, která otevřela Delano Rooseveltovi možnost postavit se těm velkým energetickým korporacím, se rozhodli proto, že budou
že otevřou velké možnosti právě družstvům a malým komunálním firmám. A skutečně to se podařilo. Oni jako nepodporovali speciálně družstva, ale vytvořili speciální systém půjček, který umožňoval distribuci energie do venkovských oblastí. Ale byly to právě družstva, která si ty půjčky brali. A to se, tím se podařilo zvrátit ten proces. Nicméně, i přesto Spojené státy se zpozdily v elektrifikaci třeba proti Evropě o 20 let, protože jestliže vezmeme, že ta centrální a západní Evropa byla elektrifikována v 50. letech, tak Spojené státy prohlašují teprve v polovině 70. let, že mají elektrifikováno 95% území, což asi tolik jako má Čína, nebo méně než má Čína v současné době, protože Čína vlastně je opožděná nějakých 35 let za spojenými státy. Ale díky tomu dneska vlastně ve Spojených státech je 75% rozvodu energie v rukou družstev. A ta družstva dodávají energie pro 42 milionů lidí ve 47 státech. Dodávají teda ve 2500 okresech a vlastní a obstarávají 2,5 milionů mil distribučních sítí, což je 42% z celkové délky. A zaměstnávají na 70 tisíc lidí a také platí 1,4 miliardy dolarů na státních a místních daních. Takže tady vidíme, že skutečně ta družstevní elektrifikace fungovala, ale Aljašce, teda ty čísla jsou ještě extrémnější, ale Aljašce asi z 90% elektrifikovaná právě družství. Těch zbylých, co zbylá procenta připadají především na železnici, protože železnice v rámci své infrastruktury vytvářela spoustu nebo generovala mnoho energie. Takže tohle to jsem chtěl říct na úvod k tomu, jak vlastně jsme se v historii potýkali, nebo v nedávné historii potýkali s problémem elektrifikace, decentralizace, nebo můžeme říkat spíše policentrizace, vytváření teda více center, které spolupracují, vytváří nějaké společné sítě. A ukázat, že vlastně ty možnosti tady jsou, není to žádná fikce, bohužel teda ta česká zkušenost byla přerušena v polovině 50. let, kdy naprostá většina těch družstev byla nacionalizována, čímž vlastně ztratili tu svoji sílu, ta energie přešla kompletně pod stát. Dnes právě je to ta možnost vytváření nových malých podniků, středních podniků, komunálních podniků, o tom tady během těch vstupů našich řečníků asi několikrát uslyšíme, ukazuje zase, že je možnost to dělat, ale jak jsme si řekli i v případě toho Československa, i v případě těch dalších států, je také nutné, aby tady existovala jasná státní podpora a jasná státní struktura, která tomuto bude napomáhat. Zatím, jak mnozí z nás víme, ten postup je bohužel spíše opačný. Takže já bych tady ukončil ten svůj vstup s tím, že doufám, že to, o čem tady uslyšíme, o čem tady budeme diskutovat, bude i pro nás nějakou vzpruhou v tom, jak dál pokračovat a jak spolupracovat na budování nějaké sítě, která, nebo energetiky, která je vstřícná lidem, která lidem kryje jejich potřeby, zároveň likviduje přírodu a také generuje dostatek kapacit právě i na té místní úrovni a nejenom v nějakých centrech, se kterými vlastně potom máme problémy.